Dobrý podvečer. Dámy a pánové, ještě jednou se omlouvám. Vyrušil pozdním příchodem, to je slušné. Pavla Kindlmana omlouvám třeba i proto, že jsme končili včera v pozdních večerních hodinách na švédském velvyslanectví, kde jsme měli debatu s započetnou delegací švédských lesníků a byla hodně zajímavá pod řízením a osvícené paní velvyslankyně a bývalé ministryně životního prostředí Švédska. Takže jenom k panu profesorovi Kindlmanovi, jak je vytížen. Já se pokusím opravdu, doufám, že se mi to podaří přehledně a nekomplikovaně se prokousat k tomu sedmému plenárnímu zasedání, které proběhlo v květnu tohoto roku v Paříži, tedy kde mezivládní platforma pro biodiverzitu jako systémové služby představila tedy to, co 450 expertů a vědců z více než 50 států na asi 1800 stránkách za 3 roky tedy připravilo a publikovalo. Já bych začal, jestli dovolíte, až v roce 2010, ale to je takový termín, od kterého se dá odpíchnout a rozumný interval asi, aby to moje vystoupení opravdu nebylo nepříjemné, nepřehledné, tak to byl přijat strategický plán pro biodiverzitu do roku 2020. A které státy přijali na signatáři úmluvy o biologické rozmanitosti. A to je pro mě takový milník třeba pro tu dnešní debatu a od toho bych se odpíchnul. No a jak na to reagovala Česká republika? Samozřejmě mimo jiné tím, že v roce 2016 po nějakých 3 letech příprav, 14, 15, 16, mohlo ministerstvo předložit do vlády strategii biologické ochrany biologické rozmanitosti. Ten byl materiál byl schválen a prostě pořád ještě jde o strategii, tedy rámcový dokument. A my od toho roku 2016 pracujeme na akčním plánu, jak jej tedy realizovat, ten sober strategii ochrany biologické rozmanitosti a tomu říkáme zase ve odporné zkratce SPOK, státní program ochrany přírody a krajiny, kde by tento úkol měl být zvládnut. Aby byl zvládnut, aby to nebyly jenom jaksi nepřijatelné práze, ale konkrétní opatření s konkrétními termíny, aby měl ten materiál opravdu hodnotu, aby odpovídal potřebě, tak považte se nám nedaří od toho 2016 do dnešního dne jej rozjednat do oficiálního meziresortního připomínkového řízení, protože jen v těch pracovních týmech vůbec analytická část a potom ta část návrhu opatření přinesla takovou řadu konfliktů meziresortních, zvláště tedy někde Mouzek řekl, kde je krize v krajině, mimo jiné, já ji tedy taky vidím nejvážnější na těch 54% území republiky, to je zemědělský půdní fond, no ale ona je samozřejmě tam je deficit veliký, tady se omlouvám, že máme nabídku České společnosti ornitologické dlouho zachycovat změnu populací ptačích na těch 34% lesní půdy, kde dochází k procentní dynamice změnám. A to by bylo opravdu na místě a rezort tady. A já si sypu popel na hlavu a není to jenom nedostatkem financí, ale pevně vím teď, že od příštího roku už ten projekt bude běžet a moc děkuju, že se na tom můžeme shodnout. Ale ta krize přece je i v té sestupně té ploše na těch 11% a já jaksi jako garant umluvy o krajině
říkám, že i v té urbánní krajině to není úplně ideální a je potřeba i tam sledovat vývoj těch druhů, no a potom jsou to ty vodní plochy, kde odborníci popíší ten vývoj, já jenom se budu držet té struktury. No co ještě mezi tím proběhlo z těch strategických kroků, tedy z těch dokumenty, já se snažím vidět věci v souvislostech a tak jsem i ochranu biodiverzity vnímal při vyjednávání s adaptační strategie. Já jsem přesvědčený, že prostě jsou to náhradné souvislosti, protože jako přece i cílem adaptační strategie, kterou jsme na ministerstvu připravili v 2015, byl docela husarský kousek, protože dělat adaptační strategii do 2014 bylo dlouho jako velmi tenkej let a tak se na tom dělalo v periodách, ale potom do roka do dne udělat kvalitní a zase mezi vypořádat. No a znovu do roka udělat národní akční plán adaptační strategii, což je to nejdůležitější asi a myslím nejpozitivnější, co se podařilo. Tak přece jedním z těch cílů a ambicí takového materiálu musí být eliminovat to, co nejvíc poškozuje biodiverzitu a to jsou ty snahy vstupy člověka. To nejsou dopady klimatické změny jako takové, ale to jsou ty negativní vstupy člověka a společnosti. A my v těchto dnech doslova dokončujeme hodnocení toho národního akčního plánu a adaptační strategie, tak abychom mohli v příštím roce a zase v tuhých meziresortních jednáních, ale prostě přijmout aktualizovanou, tedy doplněnou, to se nepodařilo v tom 2016, doplněný národní akční plán adaptační strategie a vlastně by to mělo komunikovat s tím připraveným státním programem ochrany přírody a krajiny, kde nám náhradně pro argumentaci poslouží to vyhodnocení toho národní akčního plánu. Já si myslím, že i vy si většinově to vnímáte v těch souvislostech a že ten skluz v tom implementačním dokumentu strategie biodiverzity, tedy státní program ochrany přírody a krajiny, chápete, že jak si udělat ho jen s tím cílem, aby byl venku, ale v obsahu, by to bylo plytké, slabé, neužitečné, no tak ten odklad jako všichni nějak dovedeme pochopit a snést. Znamená závěr implementační, akční jaksi dokument strategie ochrany biologické rozmanitosti musí být projednán a schválen. Takový je prostě už výstup z rezortu definitivně do konce března 2020. My teď máme prostě pracovní dokument, na kterém můžeme zahájit záhy ta mezirezortní jednání. A já vím, že nebudou opět jednoduchá, zvláště s těmi silnými, chcete-li silovými rezorty, ale tak to mělo ministerstvo životního prostředí asi v historii vždy nebo většinou až na výjimky. Takže poté, co jsme i my mohli prostudovat, seznámit se s tou zmíněnou zprávou, dokumentem, který tedy byl představen na 7. plenárním zasedání a kde tedy byly mimo jiné i pojmenovány hlavní příčiny negativních změn, kde byla prezentována ta kritická zjištění, velice zajímavý, tak jaksi na národní úrovni v tuto chvíli lze konstatovat, já jsem si připravil v několika poznámkách, abych pořád nějak udržel přehlednou strukturu, výstupy, které jsem představil jaksi u nás na resortu a našel jsem pochopení.
A tvrdím tedy, že v České republice je nezbytné řešit ochranu biodiverzity společně provázaně s problematikou sucha v hospodaření v krajině, zejména oblast změny přístupu, tak jak již bylo řečeno, zvláště v zemědělství, společná zemědělská politika mají lesnictví a hospodaření s vodou. A vidíme krajinu jako celek. Je potřeba v souvislosti s tím materiálem se podívat a revidovat plnění strategických materiálů a politik. To jsem se o to pokusil v té pasáži předchozí, jak k tomu přistupujeme. Z mého pohledu je zásadní naprostá celková změna stávajícího paradigma využívání přírodních zdrojů a čerpání benefitů, které společnost jaksi čerpá z přírody, nebo se tedy společnosti příroda poskytuje. Já si myslím, že to první sousloví je přesnější a vhodnější. Tedy z našeho pohledu odstranění největších tlaků na životní prostředí a přírodu, znečištění prostředí, zemědělství, zábory půd, eutrofizace povrchových vod, nevhodné lesní hospodáření a tak dále. Ministerstvo životního prostředí rozpracovalo a realizuje v současné době tak, aby adekvátně hrálo svoji roli analýzu hodnocení stavu ekosystému a ekosystémových služeb. To je dlouholetý pilotní projekt, který je hrazen významně z evropských fondů 60% LIFE, který se rozběhl od začátku letošního roku a bude trvat tedy ještě 6 let a poskytne základní podklady nezbytné pro budoucí začlenění ekosystémových služeb do systému národního účetnictví. To si myslím, že byl jako velice důležitý počin a tento projekt přinese, jsem o tom přesvědčený, výsledky, výstupy, které nutně potřebujeme. Sledujete dlouhodobou už snahu o snížení znečištění životního prostředí, například tu kampaň Dost bylo plastu, to z té osvěty, publicity. Třeba skočím do detailu, 17. září tohoto roku celý den od 10 do 16 hodin je taková jedna z akcí světových výchovných v malém sále městské knihovny v Praze na Mariánském náměstí, konference Co se děje s naší zemí. Byl bych si připomenout a pozvat. 17. října. 17. října, samozřejmě jsem někud unavený už. Takže to tak průřezově a jak asi se ministerstvo životního prostředí jak si staví k ochraně biodiverzity a jak chce v budoucnu postupovat. Na závěr, já jsem přesvědčený, že většina tlaků a hrozeb pro biodiverzitu na naší zemi pochází ze sektoru zemědělství, vlastně vodního hospodářství, které jsou gesci ministerstva zemědělství. To není alibismus, protože říkám hned jedním dechem, že je naší povinností, je povinností environmentálního rezortu otevřít a udržovat debatu k těm výše uvedeným problémům a k úpravě priorit v rámci jednotlivých sektorů. To je povinností environmentálního rezortu. Jestliže by to nedělal, tak je ten rezort v krizi. Já doufám, že předvedeme i v budoucích měsících a letech, že ministerstvo životního prostředí tu roli debatu s rezorty, které jsou pomalejší v tom vnímání, pochopitelně postaví trošku bloky, tak jsme schopni vést. Prosím nás tom kontrolujte a vystavujte náročné kritice. Já osobně o to vždycky stojím. Děkuji za pozornost.
Já děkuju panu náměstkovi. Já tady teďka promítám, možná, že by to chtěl tenhle ten obrázek je jenom zrovna ilustrace české krajiny. Na tom obrázku vidíte takovou žlutou čáru. Žlutá čára je státní hranice. Tady to husté potom, to jsou políčka v Rakousku. Zatímco to řídké nad tím jsou políčka v České republice. Je to tuším u Břeclavy nebo u Znojma. Je to jako ta jižní Morava, kde ještě pořád se při tom s tou půdou zachází relativně lépe. Takže to je jenom taková ilustrace na vlastně právě ztrátu zemědělské půdy, zacházení půdy v půdní erozi. Jsme tady v Hesedu a ten konflikt mezi ministerstvem životního prostředí a mezi ministerstvem zemědělství právě kolem té erozní vyhlášky. Jsme tady viděli, erozní vyhláška už byla vyhlášena víc než vlastně připravena více než před rokem, ale stále jsou obstrukce a jsou teďka úplně nemám přehled, že mě jde opraví, ta zemědělská vyhláška. Vlastně myslím, že ta erozní pořád není, ale už nějak se ta situace pohnula, ale myslím si, že dost jak si stejně vyhrál to ministerstvo zemědělství. To bude pan náměstek vědět. Stejně jako pan náměstek určitě bude vědět přesněji ty detaily legislativní, ale ta celková rigidita ministerstva zemědělství vzhledem k jakýmkoliv změnám navrhovaným směrem k nějakému progresivnějšímu hospodaření, takže obecně známá. Já možná jenom doplním tady tenhle ten krásný obrázek a údají o tom, že v té velikosti půdních bloků, čili těch jednotlivých polí, jsme v Evropě absolutními rekordmany. Máme asi tak desetinásobnou velikost průměrného půdního bloku než Evropa jako celé. Čili tohle to nemají ani na tom často kritizované západní Evropě, kde jinak intenzita zemědělství jako taková je vyšší než u nás. Se snažíme dohrat, co můžeme, ale v tomto negativním smyslu, ale velikost půdních bloků taková je u nás šílená, je to dáno historickými aspekty. A jeden kolega Martin Šálek v právě téhleté oblasti příhraniční Moravsko-Rakouské dělal před pár lety poměrně rozsáhlý výzkum přírodní rozmanitosti, kde sledoval zajíce, motýly, ještě nějaký další bezobratlý a ptáky. A přestože na obou stranách se hospodaří konvenčně, hospodaří se tam chemicky, rozhodně to nemůžeme říct, že by na tom, v tom Rakousku bylo nějaké Eldorado, ale jenom, že je ten hlavní a jediný rozdíl tam byl ve velikosti těch jednotlivých políček, tak se to v početnosti těch sledovaných složek přírody projevilo obrovský ten nárůst, mohl bych najít přesně ta čísla, ale ten množství zajíců několikanásobné, snad čtyřnásobné na rakouské straně oproti situaci o 200 metrů vedle za hranicí v Česku. Velice podobné pavouci byla ta poslední skupina, velice podobné pavouky, skvotýry, ptáky, zkrátka se vším. Čili tohleto je jeden z celé jasných požadavků, pokud si něco platíme ze svých veřejných peněz, co jiného jsou dotační prostředky, které jdou do zemědělství, pokud si něco platíme ze svých veřejných peněz, měli bychom za to dostávat veřejnou hodnotu a tou veřejnou hodnotou je hodně zdravá krajina. Takže jeden ze současných požadavků na nové nastavení té společné zemědělské politiky je právě omezení velikosti půdního bloku alespoň na 20 hektarů, ano, úplně správně by to mělo být na 10, 5 nebo ještě méně,
ale to je v současném systému těch socioekonomickém absolutně nedosažitelné. Těch 20 hektarů by mohlo být realizovatelné. Jenom poslední větu si dovolím tady k tomu, proč jsem zmínil rovnou to zemědělství jako prioritu v ochraně biodiverzity a nehovořil jsem o vzácných druzích, nehovořil jsem o chráněných lokalitách, nehovořil jsem o vzácných biotopech, jako jsou řesoviště, těch máme u nás téměř jednotky metrů čtverečních. Ty rozhodně potřebují péči, potřebují nějakou pozornost ochranu, ale to, co v Evropě platí, to stejně u nás jako v zbytku Evropy, je ten zásadní problém dnes, je, že my máme poměrně rozvinutý systém ochrany přírody. My umíme docela dobře chránit to vzácné, to, co vyžaduje nějakou speciální přístup, třeba chráněná území nebo záchranné programy. Někde se to daří lépe, někde se to daří hůř, ale celkově můžeme říct, že to umíme, že nám to jde. To, co nám naprosto nejde, nebo to, co zůstalo v řadu let, zůstávalo ve stínu tady téhleté, takto pojaté ochrany přírody, byla ta ochrana volné krajiny, ochrana té přírodní rozmanitosti, která nás každý den obklopuje. Protože my nežijeme v chráněných územích, my nežijeme, chodíme běžně nebo každý den, někdo možná má tu to štěstí, že má tu rezervaci blízko, ale pohybujeme se krajinou a hlavně krajina musí fungovat jako celé. Čiže z tohoto pohledu je to zemědělství tím prioritním, tou prioritní oblastí. Voda určitě taky stejně důležitá, ale tam je především zase o to zadržení v krajině celkové a případně o věci, které souvisí s vodou zase na té zemědělské půdě. Čili vypořádat se s tou obrovskou zátěží meliorací, které tady máme jako jeden z příkladů. Tak já teďka zatím poděkuju Zdeňkovi a já teďka tady přemýšlím o tom vlastně, že bych se rád zeptal. Jestliže tady teďka to klima přeci jenom občas jako se tady někdo už baví o změně klimatu a neřeší jenom teda, jak se jedna 16-letá slečna zrovna tvářila, tak se taky říká, že vlastně ty lidi pro tu změnu toho klimatu můžou lecos udělat. Že samozřejmě různí lidé to pak otáčí opačným směrem, jako studenti sázejte stromky. Mimochodem v pondělí jel do New Yorku pan premiér Babiš s tím, že u nás vysadíme 10 milionů stromů. Mě to vydrá stromy mimo les. V pondělí během dne slyšel projev novozelandské premiérky, která slíbila miliardu stromů. V úterý pan premiér to zvýšil na 18 miliard stromů. Podotýkám, že v roce 2014 v celých všech lesích u nás byly 2 miliardy těch stromů. Ale to číslo asi není tak úplně nesmyslné, jak to vypadá, protože když sázíte stromy, tak jich sázíte pětkrát tolik. Takže 10 miliard, dejme tomu, se tam vejde, ty další budou se dávat do druhého patra. Jo? A nebo teda tu volnou krajinu taky zalesníme. Mlčím, ale tadyhle prostě kolem toho klimatu nemusíme tolik létat, nemusíme tolik jezdit autem, nemusíme vyhazovat tolik potravin. Tady ty různé rady, těch je docela dost a zřejmě prostě jsou spočítané a můžou té planetě částečně pomoct. Samozřejmě bez nějaké vůle velké a těch politiků to nepůjde. Ale já musím říct, že já osobně opravdu moc nevím, co mám dělat pro zvýšení biodiverzity. Co mám, kromě toho, že mohu jaksi psát tady petice na panu náměstkovi nebo panu ministrovi,
že mohu psát, že náš pan premiér tady huntuje pole a podobné firmy, velké firmy huntují pole, tak já tady, ano, mohu a už to třeba dělám na naší zahradě, sekám mý trávu, budeme dělat nějaký trávník, kde teda se ten hmyz a tak víc udrží, ale pořád můžu nějakým způsobem šířit tu osvětu, ale poradíte mi, co jako prostý člověk mám dělat pro to, abych zvýšil tu biodiverzitu? Bezvadná otázka, děkuji za ní a poměrně komplikovaná odpověď, za to už neděkuju. To, co určitě dělat můžem, je to, co má nejzásadnější dopad, jsou systémové změny. Čili jestliže tady máme nějaký systém, který je postaven politicky a způsobuje problém, tak je potřeba tenhle ten systém změnit. A tady skutečně je to prostor pro zmíněné petice, já tady jednu mám před sebou, petice Vraťme život do krajiny, pokud jste ji náhodou ještě někdo nepodepsali, tak prosím, učiňte, když to nebude dlouho trvat, kdy sběr podpisů končíme, je to petice určená ministrovi nikoli životního prostředí, ale zemědělství a týká se právě té budoucí společné zemědělské politiky. Čili občanská angažovanost alespoň tímhletím způsobem je rozhodně cesta nebo věc, kterou nesmíme opomíjet. To, co můžeme udělat, to je ale opravdu mnohem víc, záleží to na našich možnostech nebo okolnostech, v kterých žijeme. Máme takové jedno docela zvláštní specifikum, kromě velikosti půdních bloků, když teda zůstalo u toho zemědělství, tak máme taky asi prvenství v Evropě v míře, jak to říct, zkrátka půdu vlastní někdo jiný, než na ní hospodaří. Což je na jedné straně strašně nebezpečná situace, protože ten nehospodář teda v tomto případě se může snažit tu půdu vyčerpat, nezáleží mu na tom, co bude. Dopředu to se všeobecně ví, to se všeobecně říká. Ale druhá strana té mince je, že někde jsou ti vlastníci, a já se jsem prakticky jistý, že sedí i tady, nás tady není úplně mnoho, že nějaký kousek půdy někde máme, že zkrátka ti vlastníci i té zemědělské půdy existují a je zájmem, primárním zájmem vlastníka se o tu půdu starat. Byť na ní sám třeba nehospodaří, ale pokud já mám pole, tak já jsem ten, kdo určuje, kdo na něm bude hospodařit, komu ho pronajmu, za jakých podmínek ho pronajmu, jak si sjednám smlouvu, jestli budu mít ve smlouvě doložku o stavu teda dotyčného pole na začátku toho nájmu a povinnost pro hospodáře, aby ve stejném nebo lepším stavu mi to na konci nájmu vrátil. Jestli mám jako vlastník právo kontrolovat v nějakých periodách stav toho majetku a tak dále. To jsou věci, které se u nás za posledních 30 let bohužel opravdu velice zanedbaly. Zanedbala se osvěta v tomto směru, zanedbaly se vytvoření nástrojů, případně i legislativních podmínek pro to, aby k těmhle problémům nedocházelo. Čili to břímě dodnes leží především na těch vlastnících, ale to, abychom si jako vlastníci půdy uvědomili, jaké máme možnosti a jaké máme nástroje, to je, myslím, velice, velice důležité zmínit. Týká se to úplně stejně zemědělského hospodaření, jako lesního hospodaření, jako čehokoliv dalšího. Ty další možnosti potom opravdu záleží na tom, kde žijeme, jaké máme možnosti další, jestli
máme tu zahradu, jestli máme někde třeba pozemkový spolek, nějaký lokální sdružení, lokální spolek, který může něco přímo v krajině udělat, ať už co se týká prosazování nějakých změn třeba na obecní úrovni, protože tam organizace třeba našeho typu z celostátní působnosti naprosto nemůžou dosáhnout. Nebo přímo péčí o přírodovědně, biodiverzitně bohaté lokality, samozřejmě potom ve spolupráci s odborníky, s lidmi, kteří teda mohou navrhnout tu, ten správný management nebo to, to správné fungování hospodaření. Co mohou lidé udělat sami? No, já tam nemám moc co doplnit, já podepisuju, co řekl Zdeněk Vermouzek, tedy asi z mého úhlu pohledu, no to bude výrazný překryv, tak budu úplně stručný. Já věřím v těch souvislostech, v synergii toho při absenci fungování občanské společnosti v České republice, že se patří využít každý dobrý příklad a osobní příklad a infikovat tak okolí. To je třeba jako to, že já nemám velký pozemek, ale mě nemám jakoukoliv sekačku a mám osla, máme svátek výbor. To jsem si uvědomil, nejsem domů, jsem tady. Takže jako, je to vidět, když několik let prostě on se stará o ty travní porosty a spásá a jaká je tam biodiverzita, slova ta příjemná, ještě někdo přijde z města, to budou dvě věci, je tady úplná tma, je tady záplava hmyzu, bez identifikace druhů, tak pardon, ale pozitivní věci nechcou infekční, to je jedna strana intervalu. A to jsou ty ostrůvky, které jsou cenné, jako potom jsou mezi tím ty velké lány v té pronajaté krajině, to co Česká republika pronajatá krajina, Petr Sklenička, 2010, skvělý text. A to je prostě na nás, abychom dosáhli prostě těch zásadních změn na nás, na jaksi vysokých státních úřednících, ale i na vás, lídrech vládních organizací, dosáhli těch změn těch politikách, tedy teď zvláště v té projednávané společné zemědělské politice. Dohromady by se to mohlo slít a samozřejmě mezi tím jsou i ta dlouhodobá práce na tom, aby a je naše chyba, ne chyba těch lidí, že nemají informace. Jako, jestliže nemám informace korektní a sakuju dezinformace, které jsou krmeni, to není chyba těch lidí na těch vesnicích a ve městech. To je chyba naše, že to nedovedeme změnit. Takže já se dívám na Josefa Fantu a oba dva nás mrzí strašně moc, že třeba na rozdíl od té zemědělské půdy, kde je-li to pronajatá krajina a stát kontroluje ani ne 3% zemí, tak nejde. To je ten proutek, jako, to rozhodnutí politické. V těch lesích, kde je to víc jako 60% pod kontrolou státu, majorita, a to hosté, protože když se změní, tak už to nějak infikuje to okolí tím příkladem. Takže se to nedaří ani tam. A to nás strašně, strašně mrzí a čekáme na to už těch 30 let. To je rozdíl mezi těmi dispozicemi v tom lese a v tom zemědělství. Tak jsem utekl jako trošku z té otázky, ale prostě já jsem neměl příliš co doplnit. Já teďka dám rovnou otázky právě, tak? Já bych strašně rád doplnil jednu z důležitou věc, na kterou jsem zapomněl v tom předchozím vystoupení, nebo vstupu. To je spotřebitelské chování. No. To můžeme ovlivnit opravdu všichni a tím můžeme ovlivňovat jak hospodaření v krajině, tak nakonec i v těch lesích, například přechodem na EPS výrobky, certifikací přírodovědně, přírodovědně, no, šetrného hospodaření.
a i tady tímhle tím vytvářet tlak na ty producenty, ať už státní jako Takže já, no, ta certifikace těch lesů, to je přesně ono, musím říct, že teda jsem šel teďka s takovým, budete vždycky dělat tábory pro ty středoškolské studenty, tak jsme přecházeli Nízké Tatry, tu východní část, a když jsme tam vylezli z Čertovice nahoru, a teďka tam bylo, jak ty lesy tam vůbec nejsou, tam teďka je to jako děsný, tam jsou takový jako nějaký křoviny, ani teda tam nevidím moc ty nové stromky, které nějaké tam jsou, nějaké jeřebiny a podobně, takhle tam byla cedula, ale ne FSC, ale to je ta druhá certifikace. PFC. PFC, tak tam bylo krásně, že je to certifikovaný, no tak no. Už mě to chybí, aby to bylo někde na poušti. Já si myslím, že tady teďka prostor právě už pro dotazy, a to se to není ples, tamhle Anička Polášková se hlásila. Já mám jeden dotaz a jedno teda návrh. Jednak když přejedete hranici, jedete i rychlíkem z toho Brna do Vídně, tak si všimnete z toho rychlíku ne až tak rozdělení polí, ale větrolamu. Že na té rakouské straně je ohromné množství větrolamů, tak jak bývali kdysi u nás. A já bych stále chtěla pošťouknout stůž, aby napsala nějakou petici nebo něco, dopis, aby se sponzorovali větrolamy. Protože to si myslím, že na té rakouské straně jsou. A myslím si, že to není jenom tím dělením polí, ale tím, že jsou tam ty dělicí pruhy jakoby lesa. A je jich tam hodně. To zkuste i rychlíkem, když to člověk vezme z Brna do Vídně, tak i vidí hafo. No, takže to je jedna věc, že možná by to nebylo špatné. Agrolesnictví je jiná věc, to je trošku, dejme tomu, složitější, ale tohle to je forma agrolesnictví. A druhý, to je takový návrh pro stužku, já s tím tady otravuji už nějaký čas. A další věc je dotaz. Jedna teda poznámka, že si myslím, že glyfosátu je glyfosátování místo orby, kdy myslíte, že skončí, jestli v tom roce 22, dokdy povolujeme jaksi glyfosát, a jestli to pomůže třeba, když se přestane glyfosátovat, jestli začnou dělat něco jiného, nebo jestli konečně začne někdo orat. A druhá věc, že glyfosát a podobné věci se používají nejen v zemědělství. Že ta osvěta je opravdu mizerná a celé vesnice přijde sousedka a řekne, prosím tě, pokrop si to tady trošku, jak ti ten chodník vypadá. Je řeknu, a nepokropím a ty nekrop taky. Takže to je otázka právě osvěty. Děkuji za tu otázku a za problém glyfosátu. To je si myslím učebnicový příklad, jak není veřejnost informovaná a jak veřejnost na přinutí politika, aby konal a tedy zakázal používat tedy už prokazatelně, odkazuju na tři soudy v USA, prostředek, který má karcinogenní účinky. A já připomenu, a pan předseda byl na Radě vlády pro udržitelný rozvoj, já jsem předsedou výboru pro krajinu, budu biodiverzitu a načetli jsme z našeho výboru nikoli v zákaz, ale omezení. Já teď nevím, jestli to 2015-2016, ale to není tak důležitý, asi tak před třemi lety. Načetli omezení, zvláště v té urbání krajině, čehol, tam jsou jako hodně i děti na těch parcích a po těch ošetřených chodnících. Nebyl to brutální tedy doporučení v obsahu, kdy v zemědělství a v lesnictví se roká do dne vůbec ne. Nicméně hlasování, jak si budu pamatovat, jako asi nevždycky dopadlo, takže jsem byl kontrastní a hlasoval proti nám zdravotnictví. Zdravotnictví, zástupce zdravotnictví, hlasovalo proti tomu omezení, říkám, to byl postupný nějaký krok, ještě jsme nevěděli, jak dopadnou ty soudy. Já jsem ale věděl prostě, že byli na samotě, jak jsem vysvěděl, že v noci tam úplná tmen a v krajině a koukám z oken, jak ti lesníci prolívají tu zemi, ten les, a jsou tam ty spálené kruhy a mezi tím nějaký ty jahody rostou a tam jde maminka s kojencem
a pán jako s dítětem, co už chodí a krmí se těmi lesními plody. A já vyběhnu a říkám, neměli byste to tady, to je čerstvě ošetřené, to bude nejzdravější. A co to je? To není uschlý slunce. Oni nemají šajnu, jako jak se používá chemie. Jo, lidi z měst, ty vesnický jsou třeba jako provádění, kteří z nich jsou odolnější a cyrištější zase. Ale prostě neinformovanost, učebnicový příklad glyfosát, neinformovanost veřejnosti, aby vytvořila tlak na nezodpovědné zástupce resortů, protože to hlasování ukázalo kousi nezodpovědnost a možná prolobovanost některých resortů. To, co já jsem tam zažil, tak bylo skandální. My jsme prohráli to hlasování o omezení glyfosátu. Nyní avizuju na všech jednáních ministrů zemědělství, generálnímu řediteli lesů, připravte se na to, ten tlak musí přijít. Je to otázka několika týdnů, já věřím, ale už prožívám jako spíš několik měsíců a divím se, že ten tlak pořád nepřichází, no, protože nepřichází ta informovanost té veřejnosti. Vy nebudete moci používat ten glyfosát v těch lesích, jenom jen máme pracovní síly bez toho, jako, ale bez toho se nic moc nebude dít. V zemědělství vidíme, že tedy si se přihlásili k omezení, ale přes noc to tam nějak rychle uschne, že no, takže ono je to takový nekontrolovaný. Tak děkuju za glyfosát, který dnes obchodí na zemědělství. Jenom mám věc, kterou můžete iniciovat, já si totiž myslím, že já jsem učila ekologii, nebo jsem chemik a bioanalytik. A zopravně si myslím, že glyfosát je alergický, alergizující. Nikdo to neskouší. Nikde nenajdete žádnou zmínku o tom, že by někdo zkoumal glyfosát jako alergen. A když jedete zase tím vlakem, tak na některých zastávkách se rozkašle půlka vlaku. Že si myslím, že to, jak je upravena, protože železničáři to používají ve strašlivé míře kolem zastávek a na kolej. A bylo by možná dobře iniciovat i alergenní vlastnosti glyfosátu, protože já si myslím, že je má. Já myslím, že by to jenom podepíčil, že by takováhle studie určitě byla potřebná. No, tak to si myslím, já teda musím říct, že tamhle s Aničkou jsme byli povídat studentům v Rychnově, že já jsem po cestě přesně viděl vždycky to pole jedno hnědý, jako úplně a jedno normální, takže tohleto. A ještě tam je zajímavý, ale nevím, jestli oni to i ty místní úplně tak moc nevnímají. Tam je teda iniciativa Škody Auto, která opravdu tam mimo jiné právě financuje ty aleje, ty nové větrolamy, je to hned u toho Rychnova. Ta Škoda tam teda hýbe s celým tím krajem způsobem, který jako není zrovna příznivý, ale spíš sociálně než environmentálně, ale tohleto, oni mají nějaký to za každé jedno auto, jeden strom, takže to, jestli to dobře chápu, ta Škoda Auto samotná vysadí, nebo teda financuje výsadbu nějakého milionu stromů ročně. Asi to tak je, trošku oni si rozhodují, kam půjdou, ale zřejmě možná se něco takového dá chytit, nevím, jo? Jako to je jenom taková poznámka. A jinak opravdu potvrzuju přesně tohleto hlasování, které v té RVUL bylo. A já teda musím říct, že mě to přesně to ministerstvo zdravotnictví jako šokovalo. Jo, to bohužel jsou nějaké zájmy, které... A trošku tady vidím i tu souvislost teda jako toho popírání změny klimatu a to popírání těch glyfosátů. Máme jednoho člověka, který se Björn Lomborg, který vždycky tady vykládá jako toho klimatu, jako prostě jak je to všechno výmysl, že jako chceme. A on k podivu taky jako měl někde nějakou demonstraci, kde pil tu skleničku s tím Roundupem teda, jo, a mu ukazoval, jak je to neškodný, no žije do dneška, ale já dám další dotaz. No, tak to mě zase to tolik nepřekvapuje. Teď skončila konference světového klimatu v New Yorku. Čekal jsem, že budou asi 12 věcí, které by to světové dneška mohly výrazně hodnotit, protože byly ty dny. Nebyla ani jedna z nich, teda podotýkám. Dovolají se o procenta, který v rámci komplexu bude samozřejmě vezmu za svý, jak má to trošku do tujího, a to tak jdou do tujího. No to je taková jedna věc. Když se podíváme, ty spotřebitele, jak se podařilo lidi naučit pít, tak mám dobrou vodu v paškách.
promiňte, kolego tam, jo? A že tam vodovod teče, teče zdravější voda než v těch plaškách. Se to vozí přes půlku republiky velmi často. Tak jako, já jako nevím, kde jsme, ale pak je, že odborníci říkají, že vodnou rekem mohou za lidi přesvědčit tady o čemkoliv. Jo, a bohužel je hodně signálů, že na tom je dost pravdy. Jako. No a na teďko, my samozřejmě potřebujeme zopakovat území, se jsme kolistili stavitli krajiny. Je to zákon ochrany přírody a krajiny v roku 92. Mnoho se v praxi nestalo, tam se asi taky shodneme. Pak je, že když se navrhl, by se taky dal do zákona o lesích, o vodách a o Penězovického půdního fondu, tak s tím se mi vysmáli mnozí. Tam to není, je možné, by se taky tolik nestalo, kdyby to tam bylo jako, myslím, pozitivního v tom směru. A pak je jedno, že když to máme soukromý incident, většinou se nestane nic. Když to bude, když řekneme, že se to musí udělat, direktivně, tak nás obviní z totalitních praktik, dejme tomu. Jednoduše je řečeno, je otázka jako, jako co s tím dělat. Pokud je o to velký podíl pod nájem zemědělských půdy, je to pravda, ale jak se jdu pohled kdekoliv, tak v podstatě se to oře a saje těma mnou nezávisle na vlastnictví, ať už to je soukromý, ať už to pak se dělá komukoliv, když to řeknu stručně, no obvykle je soukromý teda, ale jako celku rozdíly moc nevídám. A těch drobných polí, takových těch, pokud jsme postavili ty zahumilkáru, není za stoly, nebo kolik zemědělců. Nějaký se najdou, ale není jako moc. A pokud už teda ty kolici myslí, jak obvykle mají pastvěry a nějaký ten dobytek tam kolé ovce, kozy, trávy nebo podobně, koně, ale jako už, ale jako ty rostlinné výroby vlastní tam jako moc nemají. Takže ono asi v tom taky nějaký zázrak nebude, no a pokud bude o tu regulaci, no víme, co je za horor ta protirodní vyhláška. V roce 2015 mám nová zákona a mám pocit, že do dneska není, a pokud náhodou je, tak mě opravte. Děkuji. Jaký to bylo na mysli se proti hrozný vyhlášku? Taky jsem tady jako váhal, jak to A proti hrozný vyhláška skutečně není a jde to za ministerstvo životního prostředí, protože to není dělená kompetence té ministerstva životního prostředí. A už měla být dva roky, 2015, po dvou letech měla být účinná, takže jsme dva roky po termínu. V současné době jako v debatě s vědeckou obcí a tady hned to spojím reakci jedné věci snad si dovolím nesouhlasit, já, nejenom já znám, a jsou to ty ostrovy, který poznám já, ale že tam hospodaří někdo jiný než nějaký nájemce, a to jsou ti pítkové hudařové. Ale mnohých je jako víc, několik desítek. Ale ty, který já poznám, je lajk, jako když pojedu to pole, že je jiný než tam, kde hospodaří ty JZD, pardon, už se zamalovalo, tak ZD. Tak já to poznám teda rukem. No, tak protihrozný vyhláška to je jeden z úkolů neplnění Národního akčního plánu a adaptační strategie. Jejich neplněných dnešku 7 po těch dvou letech, se říká, máme vyhodnoceno, a jeden z nich, ale velmi významný, je ta protihrozný vyhláška. To je za naším rezortem. Já jsem chtěl říct, jestli mohu, ano, to zase snad souvisí. Mluvám, neudržím úplně tu 18, já budu muset se zvednout nějak lehce před 18, protože mám ještě další setkání. Omlouvám se, ale já to rád opakuju a snad vás nebudu iritovat, ale v závěru řeknu, já vidím věci vždy v souvislostech a připomenul bych i Stužce a je dobrý si to stáhnout, je to dostupný z loňského roku, pro mě nejnovější, ale nejlepší studie Paul Hawking a zase několik desítek vědců z několika zemí, která vyhodnocuje 80 opatření, které v pořadí 1 až 80 s efektivitou téměř neuvěřitelnou, 80% od prvního místa dolů, mohou eliminovat dopady klimatické změny, respektive změnit bilanci, které se ne až tak aktivně naše země hlásí.
chci říct, že mě i mě, ale autory, oni to přiznali, překvapilo to, že na prvním místě mě se shodli na metodice, hodili to do stroje a teď něco šlo ven. A věřte, že na prvním místě i s ohledem na využití socioekonomických studií, které si budou lidi chytřejší do 2,52 hloupější, promiňte tu bagatelizaci, to je důležité. Na prvním místě nejsou auta, kde tam čeká jako z těch spalovací tory a elektromobily, oni jsou někde 38. místo. Protože lidi budou chytřejší, nebo mít každý v rodině auto, se zjednodušuje je to tak, ale jedno na dvou je sdílení. Na prvním místě jsou tzv. Chladivé technologie. Je předpoklad, že v každém baráku na celém světě, v každé místnosti bude klimatizace, i v každém autě nesmírný energetický jako nároky, problémy s likvidací. Na druhém místě je podpora či nepodpora větrných elektráren. To, co je prostě, to, co mně se líbí v české krajině, a nejsme úplně v souladu, já za to dostávám za uši na srdci od lidí, kteří si nesmírně váží. Ale to jsou opravdu objektivní výstupy, ale je to prostě z hlediska celého světa, jak to globálně. A na třetím místě, a to jsem chtěl hlavně, ty první dvě místa, na třetím místě je šetření jídlem, neplýtvání jídlem. Opravdu, na třetím místě je to jídlem. Na šestém místě je větší vzdělání, že? A tak dále. Doporučuji Paul Hawken, Evropský rok. Je to skvělá studie, která je argumentačně velmi, velmi dobrá. Když jsem se zeptal naší ceny je po roce, co byla, jestli máme, tak oni o ní nevědí. Tak ta informovanost je dost důležitá. Já k tomu musím říct, že na tuhle tu studii jsem tady velmi promítán. Na to jsem narazil zcela náhodou. V prvním momentě jsem dokonce nevěděl, jako, co si o tom myslel. Posílal jsem to ještě známému, který si na to podíval, řekl, no, to jsou tam jako ty věci tak nějak jako podivně a tady máš jenom čísla. Ale ono, když teda, já to třeba dám ještě na web stuže, ale tam jako u každého toho, pak jako najdete detaily, detailně zpracovaný, všechno. A mně se tohleto hrozně líbí právě v řešení klimatické krize. Protože nemusí to mít správně, dělat to nějaký tým, ale tady máme jasně načrtnutý, co bychom teda měli dělat. Jo? A je to... A potom teda pojďme do toho odborně a vrhneme na tom stovky odborníků a konečně něco. Nebavme se o tom jenom CO2 snížit, ale máme tady tohleto. Jo, mně se to hrozně líbí, ale ty čísla, za ty já jsem to viděl první asi před 14 dny a za ty čísla nedám jako ruku do ohně, ale tady u každého máte, jaké snížení celkové CO2 by to způsobilo. Jo, tam je teda se... Prosím vás technickou, vy jste mluvil o těch včelách. Prosím vás, ale větrné elektrárny jsou mor pro včely. Výsledky práce našeho studenta, kteří propustí nad Labem, Martina Všechovského prokázal jednoznačně, že do vzdálenosti 500 metrů od zdroje včely byly bodavější, matky nekladly vajíčka a tak dále. Dostal 153 žiadel na tom úseku. Ty výsledky byly naprosto jasný, akorát docent, z výzkumného ústavu v dolu, tak říkal, že pokud bychom s tím jako vyrazili proti ČEZu, takže jako nemáme moc velkou šanci, protože oni tam budou zpochybňovávat nějaký tato, ale skutečně včelám to, ty brumy jim neskutečně vadějí. A jinak včely jim samozřejmě podporuju a doporučuji všude, pokud možno ve městech výsadbu jedlím japonského, už z toho důvodu, že jedlím budete na rozmezí červené srpen v době, kdy teda včely nemají potravu. A to jsem například jsem to doporučoval i na statistice tady úvodní týdžerilky ryčový, aby to tam měla. Když žila teda, tak jsem jí říkal, že by si tam měli umístit na statistice nahoře, protože tam je rovná střecha, tak tam by se výborně dařilo včela. A jinak, prosím vás, už v 70. letech na mě chtěli pražští včelaři, chtěli, kde se dají sehnat jedlí sazenice jedlínu, protože se jim líbilo ty jedlíny naproti masaličce, teda pardon, naproti dořená.
Včely máme tady i na Národním divadle a studii včely nechám zareagovat pana náměstka. Já jenom jsem viděl studii americké, které ukazují, že v Americe, jako říká se, jak větrné elektrárny zabijí ptáky, tak se ukázalo, že asi 20x tolik ptáky zabijí auta a asi 10x tolik zabijí domácí kočky, než ty větrné elektrárny. Ale další nám pan ale zabíjení, já to nechci bagatelizovat, ale přece já jsem nemluvil vůbec, já jsem neřekl včela, si myslím, za moje vystoupení, ale já přece, když říkám, pojďme v souvislostech, tak vidím o několik větrných elektráren, kde nejsou v konfliktu, nejsou kolem včeliny, kde nejsou v ptačí oblasti, kde nejsou vzácné druhy, tak to pojďme vzít rozumně, je to kombinace, je to mix. Já neříkám bezbřehou výstavbu od Aše po Jablunkov větrných elektráren, není k tomu, nejsou tomu podmínky v České republice. Chtěl jsem jen iniciovat, jak si tady k té studii se obrátit pozornost. No ale vy jste mě tím Jablínem malinko, tím jsem chtěl zakončit můj pobyt tady poslední informací. Je-li působení tzv. Invazních a agresivních invazních druhů, tak je to někde kolem třeba 5. 6. místa té stupnici ohrožení biodiverzity. Různé podklady, takže děkuji za toleranci. A my v příštím týdnu dáváme do mezirezortního připomínkového řízení novelu zákona o ochraně přírody krajiny o invazních druzích, což by mělo mimo jiné přispět k ochraně biodiverzity. Tou poznámkou, tak sledujte vývoj, on bude, doufám, dostatečně dlouhý, aby jej v závěru posuzovala tu novelu jaksi kompetentní sněmovna, kdo chce, tak mi rozumí. A sledujte ten vývoj, protože dávat novelu ZOPK je hodně zodpovědná záležitost. Děkuji za pozornost a já se musím umožit. Tak, já děkuji panu náměstkovi a děkuji za jeho přispění. Ještě mám drobné. Udělala se teďka vědecká metastudie, která studovala uhlíkovou stopu jednotlivých zdrojů energie. A tam se ukázalo, že vlastně nejnižší uhlíkovou stopu jako na kilowatt hodinu má větrná energie a hydroenergie. Na druhém místě je jaderná energetika a teprve nad tím je třeba solární energetika. Tak já se... Takže to je jenom taková poznámka, ale můžeme tady ještě pokračovat těch asi 4 hodiny. Tady máme ještě, jestli máte dotazy, nebo jestli se chcete nějak vyjádřit, dneska na to místo je. Takže 1, 2, 3, jo, tak to uděláme. Není to nutný zastavit. Dobře, tak to je. Tady paní Kolášková říká, my osvědčený metody jsme zavedli. Třeba hranice pozemků se určovaly podle výsadby hrušek. Hruška má takový cokolovitý tvar, že nejde do pole, aby tam bránila zemědělský technice. No, tak ať se udělá návrh, ať si vlastníci označejí svý políčka, svý hranice hruškama, ať na to stádá dotaci a zabijou se hned dvě muchy. Jednou ráno pan Babiš říká, že si miliardy stromů budou vysazovat, tak se vysadí třeba ty hrušky, ty třešně a označí se ty pozemky a potom další k tomu ranzaku. To má ještě další negativní, který se tady neřekli. Tím, že se používá Roundup, tak se hluboce nemoře. Jenom to počekají vyskáčema. Jo? A vodní srážky se zasakují hluboko do půdního podloží. A já jsem byl kvůli dotacím na Státní fondu životního prostředí a veškeré priority mají nový vrty, protože není voda v krajině. Obce žádají finanční dotace na
nový vodní zdroje. No a to jako je k ničemu, protože se vyčerpá ta voda z té hloubky a ta se tam nedoplňuje. Takže normálně agrární komora samozřejmě proti Roundupu, že jo, pro Roundup, proti erozní vyhlášce, protože šetří naftu, jo, šetří pohonné hmoty, ta hlubinná orba